Většina majitelů je přesvědčena, že pro svého psa dělají vše, co je v jejich silách. Pravdou však je, že 98% z nich opomíjí jednoduché věci, které psi milují. V tomto videu najdete 15 bodů, které nevyžadují žádné peníze ani složité úsilí, ale mohou zásadně zlepšit život vašeho psa. A pokud ji opravdu chcete pochopit, začněte s těmito nenápadnými, ale nejdůležitějšími kroky. První věc. Nechte psa vybrat trasu na procházce. Pro psa není procházka jen fyzickou zátěží. Je to smyslová cesta, kde vůně, zvuky, směry a rytmus vytvářejí ucelený obraz světa. Když člověk neustále táhne psa po předem zvolené trase a nedovolí mu odbočit, zastavit se nebo se vrátit, neumožňuje mu realizovat jeho přirozenou potřebu zkoumat. Výběr trasy není rozmar. Je to způsob, jak se zbavit stresu, obnovit kontrolu nad prostředím a pocítit svobodu, která je životně důležitá pro duševní zdraví psa, zejména v podmínkách městského hluku a neustálých omezení. Když pes vede, nestává se hlavním. Prostě si vybírá to, co ho zajímá, co je pro něj důležité, co potřebuje. Možná jde ke známému stromu, za kterým se schovává kočka, nebo k místu, kde zůstala vůně přítele, nebo prostě chce obejít louži, kterou jste si nevšimli. Druhé je nechat starou věc z vůní poblíž, když odcházíte. Vůně je jedním z hlavních orientačních bodů psa v okolním světě. Pomáhá mu cítit stabilitu, předvídatelnost a blízkost. Když člověk odejde z domu, pes ztrácí nejen vizuální a zvukový kontakt, ale i svou hlavní emocionální oporu, čichové spojení. Stará věc s pachem majitele, tričko, svetr nebo povlak na polštář, ponechaná poblíž pomáhá psovi snáze snášet odloučení. Tento známý pach má uklidňující účinek, snižuje úroveň stresu a úzkosti. Pes si může na věc lehnout, stočit se vedle ní, přitulit se a tím si zachovat pocit bezpečí. To je obzvláště důležité v nových podmínkách, při adaptaci na stěhování nebo v případě, že zvíře má sklon k úzkosti a odloučení. Většina lidí nepřikládá vůni v každodenním životě žádný význam, ale pro psa hraje stejnou roli jako vizuální obraz nebo hlas. Pro člověka je známá vůně v nepřítomnosti pána signálem, že je vše pod kontrolou. Nedochází k žádné katastrofě a návrat je možný. Třetí. Po procházce proveďte lehkou masáž. Po aktivní procházce potřebují svaly psa, stejně jako u člověka uvolnění. Ale většina majitelů o tom nepřemýšlí. Masáž pomáhá odstranit fyzické napětí, zlepšit krevní oběh, urychlit zotavení po zátěži a přispívá k posílení vazby mezi člověkem a psem. Lehké, třecí a hladící pohyby po tlapkách, zádech, krku nebo bocích vnímá pes nejen jako příjemný dotek, ale jako formu péče a potvrzení bezpečí. To je zvláště důležité pro starší psy, ty, kteří mají predispozice k artritidě nebo svalovým křečím, a také pro aktivní zvířata. Po dlouhých bězích, hrách nebo výletech masáž umožňuje zaznamenat časné příznaky, bolesti, otoku nebo napětí, které v běžném schonu zůstávají nepovšimnuty. Pomáhá také psovi plynule přejít od vzrušení z procházky k klidnému domácímu rytmu, snížit úroveň vzrušení a úzkosti. Za čtvrté, povolit kopání země na vyhrazeném místě. Instinkt kopání je u psů evolučně zakotven. Je to způsob, jak zkoumat, lovit, ochlazovat se nebo prostě uvolňovat napětí. Často však lidé psům kopání zakazují, protože to považují za škodlivý zvyk, i když ve skutečnosti jde o základní potřebu. Povolené místo pro kopání, například část zahrady, bedna s pískem nebo speciálně vyhrazená zóna na chatě, dává psovi možnost projevit své chování bez poškození okolí. To snižuje nudu, pomáhá vyrovnat se s přebytečnou energií, odvádí pozornost od úzkostných stavů a může se stát pravidelným emocionálním uvolněním. Pro štěňata a aktivní plemena je obzvláště důležité mít možnost pro tento typ činnosti. Jinak pes
Začne kopat na nevhodných místech. Na gauči, u dveří, v záhonech. Ne proto, že by byl škodlivý, ale proto, že nemá možnost realizovat své přirozené potřeby. 5. Nechat ho komunikovat s jinými psy. Psi jsou společenská zvířata a komunikace s ostatními psy je důležitou součástí jejich psychoemocionálního vývoje. Kontakty s ostatními psy pomáhají formovat behaviorální návyky, snižovat úzkost a učit se rozumět řeči těla. Mnoho majitelů však takové interakce vědomě vyhýbá, protože je považují za zbytečné nebo nebezpečné. Izolace od ostatních psů může vést k nedostatečné socializaci, která se často projevuje agresivitou, strachem nebo nejistotou při setkáních. Naopak pravidelné, klidné a kontrolované setkání s vhodnými psy formuje sebevědomí, flexibilitu v chování a schopnost komunikace. Pro štěňata a mladé psy je obzvláště důležité naučit se rozpoznávat signály, kdy si mohou hrát, kdy je lepší ustoupit, kdy je druhý pes unavený nebo žádá o odstup. Tyto dovednosti nevznikají samy od sebe. Získávají se pouze v reálných situacích. 6. A pokud to ignorujete, pes ztrácí motivaci jednat vědomně. Podpora iniciativy posiluje vazbu mezi psem a člověkem. Vytváří model interakce založený nejen na kontrole, ale také na vzájemném respektu a pozorování. Pes začne přemýšlet, navrhovat, zkoušet a nejen čekat na povel. 8. Nechte psa, aby vás vedl na vodítku. Procházka není přehlídka poslušnosti. Je to společný čas, kdy má pes právo být aktivním účastníkem a ne jen následovat velícího člověka. Nechat psa jít vpředu a vybrat směr není ztráta kontroly, ale forma důvěry, která je obzvláště důležitá pro psychický komfort zvířete. Když člověk neustále táhne vodítko dozadu, drží psa v přísně dané trajektorii, to blokuje jeho přirozené potřeby. Zkoumat, očuchávat, přizpůsobovat se prostředí. Ale pokud necháte psa alespoň část procházky vést za sebou, jeho chování se stane sebevědomějším, klidnějším a stabilnějším. Takové chování neznamená, že se pes stává hlavním nebo přestává poslouchat. Naopak, dostává signál. Jeho zájmy jsou také důležité. Lze mu důvěřovat. Je to partner, ne podřízený. To je obzvláště užitečné pro úzkostné nebo nadměrně závislé psy, kteří potřebují obnovit pocit kontroly nad svým životem. 9. Měníte místa procházek. Monotónní trasy rychle promění procházku v rutinu. Pro člověka to může být pohodlné, ale pro psa je to smyslová chudoba. Svět psa je postaven na vůních, zvucích, vizuálních orientacích. A když je každý den nucen chodit po stejných chodnících, jeho mozek přestává dostávat podněty nezbytné pro plnohodnotný život. Změna místa procházky není jen rozmanitost. Je to restart senzorického systému. Nové prostředí, nové pachy, neznámé značky, jiné zvuky a dokonce i změny v krajině. To vše funguje jako mentální stimulace. Snižuje nudu, pomáhá bojovat s úzkostí a dodává emocionální vzpruhu. Střídání je obzvláště důležité pro mladé, energické nebo inteligentní psy, kterým se na známé trase rychle začne nudit. Hromadí se v nich frustrace, která se může projevit destruktivním chováním doma. Ale i starší psi z toho mají prospěch. Zůstávají zapojení, pozorní, zaujatí. 10. Dát jim možnost prostě ležet vedle vás v tichu. Moderní život je plný zvuků, pohybu, shonu a neustálých podnětů. Pro psa, který citlivě vnímá náladu a signály člověka, je takové přetížení obzvláště únavné. Ačkoliv psi milují aktivitu, hry a pozornost, je pro ně stejně důležité prostě být vedle vás, bez slov, bez pohybu, bez úkolů. Klidné společné ležení na gauči, podlaze nebo v zahradě se pro psa stává formou hluboké náklonnosti. V takových chvílích necítí tlak, nečeká na povely a nemusí reagovat. Je to forma důvěry, klidu a vnitřní rovnováhy, která je obzvláště důležitá pro úzkostné nebo citlivé zvířata. Takový čas obnovuje nervový systém, posiluje vazbu s člověkem a ukazuje psovi,
že je ceněn nejen za své činy, ale i za svou samotnou přítomnost. Na rozdíl od bouřlivých her nebo výcviku je ticho po boku zážitkem, kde není žádná kontrola, pouze přijetí. 11. Spát vedle, pokud to pes chce. Pro mnoho psů není spánek vedle člověka jen zvykem, ale instinktivní potřebou blízkosti a ochrany. V přírodě spí psi ve skupině, přitisknutí k sobě, aby si udrželi teplo, bezpečnost a emocionální pohodlí. Proto je touha lehnout si vedle, dotknout se bokem, položit hlavu na nohu nebo se zahrabat do deky projevem hlubokého důvěrného vztahu. Společné spaní snižuje úroveň úzkosti, zejména u psů náchylných k neklidu, kteří prožili stres nebo adaptaci. Vyrovnává srdeční rytmus, snižuje hladinu kortizolu a pomáhá lépe spát nejen psovi, ale i člověku. Někteří majitelé se tomu vyhýbají, protože se obávají zkaženého chování nebo narušení hierarchie. Ve skutečnosti však společné spaní nečiní psa dominantním. Posiluje pocit bezpečí, sounáležitosti a ochrany. 12. Nehlaďte psa, pokud se tomu vyhýbá. Fyzický kontakt není univerzálním projevem lásky. Někteří psi milují hladkání, jiní ho snášejí, další se mu snaží vyhnout. Mnoho majitelů však tyto signály ignoruje a pokračuje v hladkání, objímání nebo mačkání. I když zvíře projevuje nepohodlí, odvrací pohled, odvrací hlavu, napíná se nebo odchází. Neochota k dotyku neznamená nedostatek náklonnosti. Může to být vlastnost plemene, věku, povahy, zkušeností nebo prostě konkrétní nálady. Respektování tělesných hranic psa je nejdůležitějším základem důvěryhodného vztahu. Když je respektováno jeho právo na odstup, začne se cítit bezpečně a má kontrolu nad svým tělem. Nucení k dotykům, i když jemným, vede ke stresu, ztrátě důvěry a někdy dokonce k agresivní reakci. To je obzvláště důležité u psů z útulků, traumatizovaných nebo citlivých na dotek. 13. Používejte měkký hřeben a netahat za srst. Péče o srst psa není jen otázkou hygieny, ale součástí tělesného a emocionálního prožitku. Mnoho majitelů však dělá chybu. Používají tvrdé kartáče, spěchají, trhají chomáče a hrubě česají srst, jako by to dělali narychlo. Takové zacházení činí proceduru bolestivou a nepříjemnou, což u psa vyvolává trvalý odpor k péči a tělesnému kontaktu. Měkký hřeben, klidný rytmus a jemné pohyby nejsou jen způsobem, jak se vyhnout bolesti, ale také příležitostí proměnit rutinu v příjemný rituál. Pro mnoho psů se správné česání stává okamžikem uvolnění, zblížení a důvěry. To je obzvláště důležité pro plemena s hustou nebo dlouhou srstí, stejně jako pro starší psy s citlivou kůží. Pokud je proces doprovázen škubáním a podrážděním, pes začne vnímat hřeben jako hrozbu a člověka jako zdroj nepohodlí. 14. Mluvte klidně, i když se pes spletl. Když pes dělá něco špatně, kouše věci, nereaguje, tahá za vodítko. Mnoho majitelů se rozčílí. V reakci na to zvýší hlas, ostře pokárají nebo mluví zvýšeným hlasem. Pro psa však hlasitý hlas není pokynem, ale signálem ohrožení. Nerozumí slovům, ale vnímá intonaci, rytmus a napětí v těle. Prudká reakce nevysvětluje, co přesně bylo uděláno špatně. Pouze děsí. To je obzvláště destruktivní pro úzkostné nebo citlivé psy. U nichž jakýkoliv emocionální tlak snižuje sebevědomí a vyvolává obranné chování, strnutí, vyhýbání se, agresivitu. Klidná reakce v okamžiku chyby neznamená všeobecnou toleranci. Je to psychologicky vyspělý přístup, který ukazuje, že chyba není katastrofa, ale příležitost k učení. Takový způsob komunikace posiluje důvěru. Pes se nebojí experimentovat a zkoušet se učit. 15. Dělejte při výcviku přestávky, pokud je pes unavený. Výcvik vyžaduje nejen fyzickou, ale i vysokou mentální koncentraci. Každý povel, každý nový úkol je zátěž pro nervový systém psa. Mnoho majitelů však v touze po rychlém výsledku pokračuje v tréninku,
I když pes již vykazuje známky únavy, odvrací hlavu, zívá, začíná dělat chyby nebo prostě ztrácí zájem. Ignorování těchto signálů vede k přetížení, frustraci a spojování učení s tlakem. V důsledku toho se pes stává méně motivovaným, může začít vyhýbat tréninkům nebo na ně reagovat úzkostně. Pauzy nejsou ztrátou času, ale přirozenou součástí výcvikového procesu. Krátká přestávka umožňuje psovi zpracovat informace, zbavit se stresu, obnovit pozornost a vrátit se k práci s novou energií. M.